Takže čau, tady jsem já, Jonáš, ještě tady s jedním, nevím jak se jmenuje, prostě jsem ho našel na ulici a řekl, že to se mnou postoupí. Takže v tomhle videu budeme dělat One Punch Man trénink po dobu 10 dní. Já jsem chtěl, s tím už nejsem spokojený, takže bych chtěl, aby to šlo dolů přírodně. A takže prostě uvidíte nás, jak budeme cvičit. Snad se nám to podaří. Uvidíte before and after results. Ano, ovšem. Ovšem. Takže dokoukejte až do konce, protože to bude fakt zajímavý. Nevím, jestli to vyjde. Jestli to vyjde, tak jsme asi v pohodě. A jestli ne, tak ne. Dneska budeme běhat každý den 10 km, 100 kliků, 100 dřepů, 107 lehů. A doufám, že to dám. Jestli ne, tak to asi dopadlo. Jestli to nevyjde, tak něco děláš špatně. Tak něco dělám špatně. Jestli to vyjde, tak jsme samozřejmě v pořádku. Tak jsme One Punch Man. Tak jsme One Punch Mani a jdeme se chovat. Takže už jsme vyrazili běhat a ozvu se vám, až budeme mít nějakých těch 5 km za sebou. Si dáme přestávku. Takže tady máme update. Už jsme doběhli na 5 km, úplně chcípám. Jaký je tvůj názor? Yes, kámo, chcípám, protože když chceš mít nějaký Coleman, tak jako musíš pro to něco sakra udělat. To si pamatuj, vole, jo. Kravičko, to si pamatuj. No, takže se vám ozvu, že to asi budeme mít dost doběží, no a... Jak Coleman nejsou zadarmo. Přesně. Tak čau. Takže čau lidi, už jsme to doběhli. Je druhý den a já jsem si včera, se mi vybil mobil, tak jsem off kameru udělal polovinu toho tréninku. Takže jsem udělal 50 kliků, 50 dřepů, 57 lehů a neudělal jsem těch 50 kliků a prostě tu druhou polovinu toho tréninku, takže v tenhle den musím udělat 150 všeho. Takže doufám, že to nebude zase takový problém a půjdeme na to. Takže jdeme na to, začneme klikama. Teďka dřepy. Takže teď jsem si všimnul, že jsem našel tady ty blbovinky na kliky, takže to asi budu dělat s nima. Nebudu vám lhát, je to fakt těžký. Je to hodně těžký. Zvlášť po tom včerejšku, jak jsem naběhal těch 10 kiláků. Jen namáhavý, nevím jak to zvládnu všech 10 dní. Možná si jeden den dám s běháním pauzu. Asi jo. Asi tak udělám, protože nechci skončit v horečkách, takže dneska bych si dal pauzu od běhání a zítra to dojel. Asi si dám místo běhání nějaký skákání přešvihadlo hodinový nebo něco takového, aby jsme aspoň trochu se k tomu přiblížili. Takže tak, teď se dolej. Takže si teďka chvilku odpočinu a zbytek dodělám večer. Takže tak, ozvu se na večer, až to budu dodělávat, jo? Takže čau. Teď je večer, už jsem se vrátil ze školy a budu to dodělat, protože jsem mrtvý, takže jsem unavený a musím to dodělat, takže na to. Jo, a omlouvám se za ty světelné podmínky tady.
Tak ty dřepy. Tak a teď si dám to švihadlo, dávám pár záběrů z toho a budu mít hotovo. Tady jsme tady znova, třetí den po punchman tréninku. Vyrazili jsme znova běhat a už je krásně. Tady tenhle se ještě dodělává dřepy, co nestihnul. A jdeme zase běhat, takže protože včera jsem to skipnul, takže jsem... Já to neskip, hoši, On to neskip. Já jsem to zaběhnul jak pán. Za hoďku 10 kiláčků. Nemám to natočené, nemám trasu, ale věřte. No, já jsem si skákal přes švihadlo chvilku, abych to aspoň něco dělal, takže teď půjdeme zase běhat a zase až budeme tak v polovině, budeme mít těch 10 kiláků. Takže teď jsme tak akorát v polovině, sedli jsme se tady na nějaký klády, už jsem úplně spocený jak svině. A máme chvilku rest, pak to doběhneme. Jaký jsou tvé názory? Moje názory jsou, že je to úplně perfektní. Nemůžu z toho být víc šťastný, je to úplně dokonalý. Krásné počasí, krásný zápas slunce a je to prostě taky perfektní. Ještě bych vám chtěl sdělit jednu věc, že vám určitě tady ten trénink nedoporučuji, je to fakt nebezpečný tohle dělat, my jsme trénovaní profesionálové samozřejmě. Ano, přesně. A prostě je to nezdravý na záda, není tam vlastně žádný cviky na záda, třeba jako schyby. Ty, jestli to chcete dělat, tak do toho přiřaďte schyby aspoň, nebo něco takového. A určitě to nedělejte v takovém měřítku, udělejte třeba na polovinu, si to udělejte. Jsme ve 3/4, zastavili jsme na workoutovém hřišti. Máme 7 kiláků za sebou, ještě potom poběžíme zpátky, což jsou tak ještě 3 kiláčky. 3-4 kiláčky, takže to možná bude víc jak 10 kiláků. A doufám, že se mi zase nevybije mobil jak předtím. Takže si jdu teďka udělat kliky z toho ledne, dřepy z toho ledne a sedilehy z toho ledne. A tady tomu už zbývá jenom 50 kliků. Já jsem to dělal doma, protože se mi to nechci dělat najednou. 100 dřepů a 100 sedulehů, takže to uděláme spolu. A natočím dál s Zuzám, až poběžíme zase. Úplně nádherný sunset. Na šířku. Jo, na šířku. Úplně nádherný sunset tady. Tak máme aspoň odměnu pro dnešek. To jdeme dodělat a zveme se za chvilku. Mám 50, takže teďka ještě 75. Ještě 25. Oba máme 75. A čeho? Kliků. Jdeme na sedilehy. Další sedilehy. Kliky. Jo, a když teď tady máte jeho Instagram, YouTube, sledujte ho tam, prostě no. A jdeme dělat sedily.
jdeme dělat dřepy. Pojď A jdeme dělat dřepy, jo? 25. Jsem tady na něm a jdeme si pro krásnou odměnu v podobě úplně nádherného sunsetu. Takže jdeme na to. Pojď to vyjdeš. Stehna makaj. Stehna makaj. Kámo, po tom 7kilometrovém běhu nevím. Kámo, bude. Co bolí? Hezky. A za tohle si víte, co se zaslouží? Like and subscribe. Takže už jdeš dolů. Já už jdu dolů. Kámo. Hezky. A jak jsem vám říkal, odměna v podobě krásného sunsetu. No. Další dřepy. Dřepy jsou trapný. Trapný dřepy. Dřepy jsou teda na hovínko. Tak. Dřepy jsou trapný, jo. Like a odběr, vole. Nic jinýho. Kliky. Teďka půjdeme rovnou do... To píše. Dřepy, trapný dřepy. Trapný, vole, trapný dřepy. Další skvělý sedilehy a jakou? Nádherný. Odměna za dnešní výkon. Jsme si řekli, že to nám není málo. Takže on, který váží, kolik vážíš? 65. 65 kg. Já vážím 43 kg. Vlezeme na záda, já to oběhnu. Abych měl prostě silný nožičky. A on potom to oběhne se mnou, aby měl taky silný nožičky. Takže... Pojď, kámo. Petro, já jsem dělal to taky. Já kámo, pojď na to, brácho. Pojď ještě víc toho vlodáme, no? Počkej, takhle. Kámo, no excuses prostě. Můžeme chodit takhle. To ne, kámo, to už jako, tady se vymluvit, jakože to hraničí se smrtí. Počkej, přestávka. Kámo, přestávka. Jsme tak, skoro polovinu, jo? Tady taky zkusím dolů, už tam taky, takže to nebude celý. Už jsme odpočatý, teda já jsem odpočatý, tak můžeš... Jdem na to, sakra na to. Opa, drž se. Tak, tady zatím. Je zdaš to kopce? Píčo, jsem se skoro zlomil. Co se stává? No excuses. Drž. Plavič to. Yes, je to tam, brácho. Je to tam. Teď on. A pojď. Oh hell no, to je úplně jiná rychlost. Piči, to je rychlost. Jestli mrtvu dopadli. Oh, pánu. Hezky. Takže teď poběžíme domů a ozvu se, až to budeme mít hotový. Takže už jsme to doběhli a druhou část prostě budu po 3 dnech vydávat části, takže tohle byla první část a druhá část
vyjde taky a budou to zase 3 dny daný do jednoho videa. Takže se máte na co těšit, dejte like, odběr a uvidíme se v příštím videu. Čau.